Kirikiri campground. It's $20 each for the tent, or you can live over there. The price was like, I think, $90 for two person. Takže tady to stojí $20 na člověka ve stanu. A nebo můžete být tady jako nahoře v těch chatičkách. To stává $90 pro dva dohromady. Tady voda, všechno, sprchy teplý, praní, prostě standard. Na kempu tady, asi na Zelandu. Tak jenom rychlý nákup. Kafička a oblíbená příchuť limonády. Kirikiri Downtown, centrum Kirikiri. Tady je všechno, takže plná vybavenost. To je moc pěkný, Janíčko, co? Ale. Tak nevím, jestli znáte tady tu kytku. Já jsem ji měla v první třídě na základce, kdy ten stromeček byl teda asi takhle vysoký. A strašně krásně voní po citronech, ale úplně jo, úžasně. Takový úžasně voní po citronech. Proti komáru by to mohlo být. A tady je úplně parádní, obrovský keř. Cítíte, jak to voní? Bohužel ne. Jsme dneska zabloudili jenom dvakrát. Teď jsme to chytli včas. Jo, o 3 metry. Já jsem si už říkal, že tady bychom někde odbočovat. Only 50 miles to motel and tady je nějaký zákaz. Tady jsou i nějaký walking. Tak koukáme, tohle je povolený. This is that it's allowed. There is no sign with maybe better next time to make it green. But okay. A tady to je jenom pro proková, to je proková, tak můžeme. No. So we have 15 km to motel. During the afternoon there should be storms. And during night too, so we will stay in the motel. Nám chybí 15 km do motelu, odpoledne mají být bouřky, večer taky, takže to akorát tak pěkně spojíme, protože třeba dobít baterky. A doufáme, že dneska bychom si moc přáli, aby nám trail nepřinesl nic žádný negativní překvapení, protože každý den zatím, i když už to vypadalo jako, že jdeme wow, pěkná cesta, dneska si nožičky odpočinou, tak pak najednou nějaký fuck up a bejci, špatná trasa, voda, takže doufáme, že snad dneska, 8. den, aby to byl takhle pěkný trail. Shooting to the traffic signs is not habit fun only in the US, but on New Zealand too. Střílení do
značek dopravních, jak je vidno, tak je oblíbený i tady na Novém Zélandu. V Americe to vlastně skoro každá značka mimo, samozřejmě mimo město, tak bylo to střílený. Dneska těch 25 km je po lesních cestách nebo už takových lepších cestách. Video bude vypadat jakoby nudněji, ale my jsme rádi, že si můžeme po tom, co jsme tady chodili v tom bahně a přes kořeny, že si můžeme takhle projít. Today we will hike only on roads like this, 25 kilometers, but we are happy to hike on these roads after last days when we were hiking in the forests, on the roots, in the mud. So this is now a blessing for us. Táhneme si sebou vlastní orchestr. Ne, ona odletěla. Tak za chvíli se budeme v našem studiu. Tak tohle to bylo $72, $72, not bad. A dostali jsme mlíko do kafe a tu French press. So really, very nice. A postel je docela v pohodě. Dneska chtěli být část dne v hotelu, protože 9 hodin večer má přijít bouřka, která měla teda přijít původně podle předpovědi dřív. Ale druhou polovinou pravdy samozřejmě je, že jsme si chtěli i vyprát a nabrat síly. Hlavně máme veliký resty ve videích a v blogu, takže jsme dělali i to, nebo ještě budeme dělat i to asi tak do půlnoci. Já jsem 2 hodiny vytuch. A to máš vytuch. Já jsem si musela dát budíka. Jako na to vypadá, že máme spoustu času, ale fakt... Nemáme vůbec žádný. Ten čas tady měříme jako na minuty, se dá říct. Takže i pauzu si řekneme, že si dáme přesně třeba 15 minut a ne víc a tak, ale jako není to úplně tak. No to je město Paihia. Paihia Town. Vajíčka jako mou variantu jídla a na to nám ještě sýr a udělám volský voka. A to je s tím, to je s těma chutkučkama. Jak zítra? Teď už je 9:45 a my si tady dáváme večeři. Lenička udělala. Máme ten internet. Internet je tady takový slabší.